Takže a teďka jsme se dostali teda k tomu konečně, že si ten vařík zapálíme a něco si uvaříme. Najdeme si nějakou plochu relativně rovnou. Vzhledem k tomu, že to je tak dlouhý, tak chvilku trvá, než tam ten plyn doputuje. Ukážeme, jak se tam pokládá konvička s vodou a připravuje se teplý nápoj.